Máme za sebou tu úvodní motivaci derivace a teďka se pustíme do konkrétního výpočtu derivace nějakých funkcí. Výsledkem této série videí by mělo být, že ať obdržíme libovolnou funkci, například 6x sinus x a máme ji zderivovat, nebo třeba x na druhou krát x lnx. a máme ji zderivovat, nebo například x na třetí krát sinus x minus 2 krát lnx lomeno x na druhou plus arcus tangens x. A máme ji zderivovat. Jednoduše, výsledkem této série videí by mělo být, že ať obdržíme jakoukoliv funkci, tak my ji dokážeme zderivovat. A dokážeme ji zderivovat celkem rychle. To znamená, že si nebudeme muset rozepisovat ty limity, ale pomocí nějakých základních vzorců budeme schopni tohle rychle zderivovat. Já říkám pomocí základních vzorců, to už napovídá, že budeme muset od začátku znát nějaké základní vzorce. Mezi ty základní vzorce například patří, že derivace x na n tou je n krát x na n minus 1, nebo derivace sinus x je kosinus x, nebo derivace ln x je 1 lomeno x, nebo derivace arcus tangens x, x je 1 lomeno 1 plus x na druhou. Tohle pro nás budou ty základní vzorečky, které budeme muset znát k tomu, abychom mohli derivovat ty složitější funkce. Takže tohle pro nás bude základ, od kterého se musíme odpíchnout. Všechny ty základní vzorce najdete v se sekci výpisky. Krom toho, že v těch výpiskách budou i tyhle základní vzorce, tak tam budou navíc ještě nějaké další vzorečky, například derivace součinu, derivace podílu a tak dále. Na to ještě teďka neberte ohled, protože to se naučíme, až budeme postupovat v těch videích dál. Já jsem jenom chtěl, abyste měli všechny vzorce přehledně v jednom dokumentu, proto jsem mi dal už do tohle prvního videa a proto jsem mi tam všechny napsal komplet. Abyste měli všechny pohromadě a postupně se naučíme využívat a postupně se je budeme ukazovat, ale chtěl jsem, abyste všechno měli na jedné stránce, aby to nebylo po 20 dokumentech. Tak proto tam najdete i teďka nějaké vzorečky, které ještě nebudeme používat hnedka od příštího videa, ale až později. Tak proto se nelekejte, ale bude tam těch základních jestli 16, 14, 18 vzorců, nevím přesně kolik jich je, ale budou tam ty základní vzorce, které je nutné umět a bez kterých se nepohneme dál. Všechny ty vzorce musíme nutně umět k tomu, abychom mohli, abychom mohli derivovat. Ty vzorečky, vzorečky pro nás budou doopravdy základ. My začneme s, tou s těmi derivacemi těch základních funkcí až od příštího videa. Tohle video je víceméně informační. Chtěl jsem zmínit právě, co bude naším cílem, že naším cílem v této sérii bude právě počítání těchto derivací, derivací těchto funkcí, aby jsme se od těch základních derivací až po derivace podílu, součtu, složené funkce a tak dále, dostali k těm derivacím složitým a byli schopni s, těmi, schopni s těmito funkcemi s těmito funkcemi jednoduše pracovat. A jak jsem řekl, budeme muset znát tyhle základní vzorečky k tomu, abychom mohli derivovat ty funkce. Takže ty základní vzorečky je dobré si vytisknout ty výpisky a od příštího videa si, nebo obsat cokoliv, ale od příštího videa si ty vzorečky dát vedle sebe, dejte si je vedle počítače, vedle sešitu, až budete počítat, dejte si je jednoduše někam, abyste je měli po ruce, abyste se tam mohli dívat a pak, až budeme derivovat, tak se podíváte, derivace logaritmu, je tenhle výraz, derivace sinu je tenhle výraz, derivace arkus tangens je tenhle výraz a vy budete moci koukat do těch vzorečků a postupně si je osvojíte. Budete jednoduše ten základ, ze kterého musíme výjít. Bude to pro nás ta úplně základní znalost a pokud nebudete umět ty vzorečky, tak nebudete umět derivovat. Ta derivace bude celkem rychlá a uvidíte, že jakmile se naučíte počítat ty derivace, tak to bude i celkem zábava, ale musíme něčím začít a musíme začít právě těmito vzorečky, takže je dobré je mít u sebe, Nemusíte se ještě nutně od začátku učit, protože uvidíte, že jakmile začneme používat, jakmile budeme počítat další a další funkce, tak některé vzorečky se vám zažijí. Takže netřeba je hnedka memorovat. Hnedka po tomhle videu, ale stačí si dát vedle sebe, abyste se vážně mohli vždycky podívat a jakmile se podíváte, tak uvidíte, bude vám vycházet, budou vám vycházet výpočty, začne to být všechno fajn uvidíte, že ty vzorečky se pro vás stanou celkem přirozenými, protože je budeme doopravdy používat velmi často a budeme je potřebovat jako základ. Takže do těch základních derivací se pustíme od příštího videa. A v těch výpiskách všechny ty vzorečky najdete a najdete tam i něco navíc, čehož se nelekejte. To je všechno v podstatě pro tohle video, ale nebude to úplně všechno, je to všechno, co potřebujete. Můžete asi když jsem napsal tyhle čtyři vzorečky, tak nejednoho z vás napadlo, jak jsem na to přišel. Jak jsem věděl, že derivací je tohle? Z čeho to plyne? No, všechny ty vzorečky se dají odvodit. My si v tomhle videu, ve zbytku tohohle videa, odvodíme, že derivace libovolné konstanty je 0 a právě derivace x na n tou je n krát x na n minus 1. To bude něco, co si budeme chtít odvodit. Tady to, co je libovolné reálné číslo. My si tedy ukážeme odvození těchto dvou základních vzorečků, které budeme používat. Už předem, předem podotýkám, že to odvození nemusíte znát proto, abyste mohli počítat derivace. Takže Koho nezajímá to odvození, koho nezajímá na to, jak se přišlo na ty vzorečky a jednoduše mu stačí, že jsou a bude se jich podle nich řídit, tak může video vypnout a může pokračovat dál, o nic nepřijde. Ale pokud se najde někdo z vás, kdo by chtěl vidět, jak se na ty vzorečky přišlo, tak my si odvodíme tyhle základní, tady na tabuli, a odvození všech ostatních najdete v těch výpiskách. Ty výpisky jsou postaveny tak, že první stránka je jsou vzorečky všeho, co budeme potřebovat. Jsou tam popsány všechny základní vzorce, i derivace součinu, součtu podílu a tak dále. A od té druhé stránky je důkaz všech vzorců. Tam všechny vzorečky, které používáme, budou dokázány a budou vypsány. Takže koho to zajímá, může se podívat a všechny je tam najde. Ještě než se podíváte, tak bych chtěl podotknout, že při důkazu některých těch vzorečků jsme využívali například derivaci součinu nebo derivaci podílu a tak dále. Takže ještě tam není... Všechny ty vzorečky nebudete ještě v tuhle chvíli chápat. Proto je dobré si projít celý kurz na výpočet derivace a až si ho projdete, až se naučíte právě derivaci součinu, podílu derivace složených funkcí a tak dále, inverzních, tak až si projdete všechny tyhle derivace, tak pak by bylo vhodné podívat se zpátky na ty vzorečky, podívat se na ty důkazy a pak si je projít. Protože ještě teďka v tuhle chvíli by vám všechny ty vzorečky nemusely dávat smysl. Ale je dobré se k tomu vrátit a je vždycky dobré vidět, jak se na ně přišlo, protože pokud byste je například náhodou zapomněli, tak budete schopni jenom podle derivace, podle definice derivace všechny ty vzorečky odvodit. Ale chce to trošku zkušenosti. Tedy ve zbytku tohohle videa si ukážeme, jakým způsobem se přišlo na to, že derivace libovolné konstanty je 0 a derivace x na n tou je n krát x na n minus 1. Nejprve začneme s tím jednodušším. A to bude derivace libovolné konstanty. Tedy říkáme, že derivace libovolné konstanty je 0, kde to c je reálné číslo. Kdo neví, co přesně tenhle zápis znamená, tak ten jednoduše říká, že pokud derivujeme což zapisujeme takhle mimo jiné, tohle znamená derivace té funkce, že ji chceme zderivovat, tak pokud derivujeme například šestku, tak je výsledkem nula. Pokud derivujeme minus pi, tak je výsledkem nula. Pokud derivujeme 126 pětin, tak je výsledkem 0. Tedy jednoduše derivace libovolné konstanty, derivace libovolného reálného čísla je vždycky 0. To je to, co nám říká první vzorec. Pokud bych tedy obdržel, zderivujte šestku, tak můžu říct rovnou, že je to 0 právě podle tohohle vzorečku. Ale jak to můžu říct? Jak se na to přišlo? No to si právě teďka ukážeme. Označme si funkci fx jako právě tu funkci konstantní, tedy označíme si fx jako c. Nás teďka v tuhle chvíli zajímá, co je Derivací téhle funkce v bodě x0. K tomu, abychom ukázali, co je výsledkem, použijeme tu druhou definici derivace, tedy podle h. U důkazu těch základních vzorců se právě většinou využívá ta druhá alternativní definice, jelikož pomocí ní se lépe dokazuje. Víme, že podle té definice je derivace funkce v bodě x0 limita pro h, jdoucí k nule, z výrazu fx plus h minus fx lomeno h, kde h, kde t je 0. Tohle je přesně rozepsaná definice té derivace právě právě podle toho h. Ta, pardon, tady je x0. Tohle je rozepsaná definice té derivace podle háčka. No a teďka budeme dosazovat. My víme to bude zase nějaká limita pro H k knule a my vidíme, že to f(x) je pro nás konstantní funkce. A tohle je nějaká funkční hodnota v nějakém bodě, ale pro libovolný bod my vždycky dostaneme jako výsledek právě tu konstantu. Například, pokud mám předpis funkce 6, tak když se ptám na x rovno 5, tak je to 6. Když se ptám na x rovno 100, tak je to vždycky 6. Pro libovolné x je vždycky ta funkční hodnota 6. Tedy tohle můžu přepsat jako to c, -čko, i tohle můžu přepsat jako to c. -čko. Obdržím tedy limitu z c minus c lomeno h, protože výsledkem je právě tohle jako c, -čko, i tohle jako c. -čko. Takže tohle obdržím jako tu výslednou limitu. No ale výsledkem téhle limity je limita z h, pro h jdoucí k nule z Nuli, protože c minus c je 0, 0 lomeno h je 0, takže máme limitu 0. No ale vidím, že tahle limita vůbec nezáleží na tom háčku. Tahle limita je jednoduše nula. Tím pádem jsme ukázali, že derivace konstantní funkce v libovolném bodě je vždycky 0, což je přesně to, co jsme chtěli dokázat. Ať máme libovolnou konstantní funkci, tak derivace konstanty bude vždycky 0. Tedy tohle je pro nás ten základní vzorec, tohle jsou pro nás ty základní výpočty derivace. Takže tím jsme ukázali ten první vzoreček. Teďka si ukážeme ten druhý vzoreček, který chceme ukázat, že derivace x na n tou je n krát x na n minus 1. Pokud by zase někdo nevěděl, co tohle přesně znamená, no to nám jednoduše říká, že pokud například derivuji x na šestou, tak to n tu mocninu, napíšu před to x a ten exponent o jedno snížím. Tedy tohle přepíšu jako 6 krát x a exponent o jedno snížím, 6 minus 1 je 5. Tedy tohle derivací x na 6 je 6 krát x na 5. Například derivací x na 12 je 12, protože exponent opíšu krát x a snížím ho o jedničku, tedy 12 minus 1 je 11. Samozřejmě chtěl jsem derivaci. Do se všeho dobrého, derivace například x na minus čtvrtou je minus 4 krát x a o jedno snížím, minus 4 minus 1 je minus 5, tedy minus 4 krát x na minus pátou. Tohle jsou ty derivace. Tohle všechno budou základní derivace, které si budeme procházet v příštím videu. Já jsem chtěl jenom ale zmínit, co přesně tenhle vzoreček znamená, co přesně nám tenhle vzoreček říká. Takhle ho, takhle ho budeme využívat v praxi. A teďka si chceme odvodit, jak se na tenhle vzoreček přišlo, stejně jako v tomhle případě. No označme si zase fx funkci x na n tou. Tohle je pro nás funkce fx. A zase bude nás zajímat derivace té funkce v, livo, v libovolném bodě x0. Teďka ho nějak nebudeme specifikovat a tím dojdeme k tomu vzorečku. Zase použijeme tuhle definici, tedy víme, že je to limita pro h jdoucí k nule z výrazu f x0 plus h minus f 0 lomeno h. Tohle zase přepíšeme. Co to pro nás znamená? Tak tohle je limita pro h, jdoucí k nule. Z výrazu. Tady máme zase h. A tady máme x0 plus h, to celé na n. -tou. To máme zde. Tedy pokud máme x0 plus h to celé na n, -tou, tak je výsledkem x0 plus h to celé na n. -tou. Protože máme zjistit funkční hodnotu v tom bodě x0 plus h, tedy x plus h dosadíme za x a výsledkem je x0 plus h na n. Právě to je ta funkční hodnota. A tady máme fx0, tedy dosadíme sem x0 a dostaneme x0 na n. -tou. Tedy minus x0 na n. -tou a dole máme háčko. Tohle je přesně jenom jsem přepsal. To je funkční hodnota v bodě x0 plus h, tohle je funkční hodnota v bodě x0, tedy obdržím x0 plus h na n -tou a poté x0 na n -tou. Tohle je ta naše limita. No tohle můžeme rozepsat podle vzorečku, podle binomické věty. Co bude tedy výsledkem? Tak já to napíšu radši sem dolů protože to bude trošku delší. Máme limitu pro háčko jdoucí k nule. Tady máme h a teďka. x0 plus h na n -tou. To je binomická věta a víme, že kam bych ji napsal? <laughs> napsal bych ji sem. Tak víme, že pokud máme a plus b, to celé na n -tou, tak je to n nad nulou krát a na n -tou plus n nad jednou krát a na n minus prvou krát b plus a tak dále plus, já to zkrátím, n nad n krát b na n tou. Jednoduše, tohle jsou kombinační čísla, kde jedničku zvyšuji až po n, začínám s nulou, do nulu zvyšuji až po n a nejdřív mám x na n tou, pak snížím tu mocninu Ačka a zvýším u b, tady je by b na prvou. Pak by bylo a n na druhou krát a na n minus 2 krát b na druhou. A tak dále, a tak dále, až bych dospěl k tomu, že dostanu b na n tou. Tohle je ta binomická věta, kterou teďka využijeme. Tedy pomocí té binomické věty můžeme tady zapsat, že dostaneme n nad n tou, tak to víme, že je jedna. n nad nulou to víme, že je jedna, n nad nulou je jedna, tedy dostaneme první, ten první člen na n -tou, dostanu tady x0 na n krát 1 a víme, že to b -čko tady není. Teďka dostaneme plus a teďka máme n nad prvou. n nad prvou je n, to je to kombinační číslo, které bychom spočítali. Takže tím dostanu n krát x0 na n minus prvou krát h, protože teďka už se přidá ten člen b a ten člen v b našem v případě je háčko. Tohle je ten člen A, tohle je ten člen B. Takže obdržím tohle jako druhý člen. Teďka bych mohl pokračovat dál. Podívám se pouze na ten poslední člen, který by byl zase jednakrát, protože mám N nad N a teď mám B na N, což je H na N, tedy plus H na N. Ten předchozí člen nebudu psát, protože uvidíme, že ho ani nebudeme potřebovat. No a to, co nám zůstalo, je minus X0 na N. Minus X0 na N tou. x0 na n. -tou. Tohle jsme obdrželi. No ale teďka rovnou vidím, že tady mám x0 na n, -tou, tady mám minus x0 na n, -tou, takže to se mi odečte a zůstalo mi n krát x0 na n minus prvou krát h a tak dále a tak dále. Tady by bylo h na druhou, h na třetí a tak dále až h na n. -tou. To pro nás znamená, že teďka tohle můžu přepsat jako limita pro hádoucí k nule a ten výraz v čitateli bude takový, že vytkneme H. Dole mám H a teďka můžu vytknout H a pokud vytknu H, tak tady dostaneme N krát X0 na N minus prvou. Už vidíme, že se blížíme k tomuhle vzorečku. Tohle je H, tady je N krát X0 na N minus prvou. Se mi zdá, že to H píšu <laughs> Já to H radši zdůrazním, že to je vyloženě H, tohle je N a tohle je H, i tohle je H. I tohle je H, i tohle je H. Doufám, že je to přečíst. A tohle už je N. To bylo právě z té binomické věty, tohle N. -ko. No ale teďka bych měl další člen, zase bych z něj vytknul A, -čko. zůstalo by mi H v první mocnině, takže dostanu plus a tak dále, plus. A můžu napsat to, ten poslední člen, což je H na N minus prvou, protože tady jsem měl ten poslední člen H na N, ale vytknul jsem háčko, to mám zde a zůstalo mi H na N minus prvou. Teďka můžu pokrátit háčka a to, co mi zůstane, je limita pro hádoucí k nule z výrazu, tady mám jedničky, takže můžu přepsat pouze tenhle výraz a dostanu N krát X0 na N minus prvou plus, a teďka by bylo h krát, já to rozepíšu takhle, h krát n nad dvěma, krát x 0 na n minus druhou, plus a tak dále, plus h na n minus prvou. To je to, co mi zůstalo. Já jsem rozepsal i ten druhý člen, aby jsme viděli, co se děje. Totiž Teďka, když víme, že jde H nule, tak tenhle výraz jde nule, tady háčko vůbec nemám, takže tohle mi zůstane. Tohle je něco, co mi zůstane, protože to neobsahuje háčko, tedy nemá tam co jít k nule. Ale tenhle člen už obsahuje háčko. A jelikož háčko jde nule, tak mi zmizí, protože bude nulakrát. Stejně tak další člen, další člen, další člen a tak dále, až i ten poslední člen, protože ten taky obsahuje háčko, tím pádem taky půjde k nule a taky mi zmizí. Tedy jediné, co mi zůstalo, je n krát x0 na n minus prvou. A jelikož to neobsahuje háčko, tak to můžu napsat, že limita z tohohle celého výrazu je pouze tenhle výraz. Tedy dostal jsem n krát x0 na n minus prvou, což je přesně to, k čemu jsem chtěl dojít. Tedy ukázal jsem, že derivace funkce x na n -tou v bodě x0 je n krát x0 na n minus první, což je přesně ten vzoreček zde. Přesně, co jsme chtěli ukázat. Takže teď jsme si zdlouhavě, ale doufám, že to někomu pomohlo, ukázali, jakým způsobem jsme došli na tenhle vzoreček a tenhle vzoreček derivace. Těch vzorečků je samozřejmě více, o to víc je i odvození a o to víc je i různých způsobů. Všechny ty vzorečky najdete v sekci výpisky, najdete tam i tyhle dva příklady odvození plus to odvození dalších vzorečků. Takže pro někoho, kdo má zájem, kdo by chtěl vědět, jak se odvozují i další vzorečky, tak se může podívat. Tohle je tedy konec tohohle videa. Ukázali jsme si odvodění těchto dvou vzorců a řekli jsme si, co nás čeká, tedy že se naučíme derivovat tyhle funkce, ale to chvilku potrvá a musíme začít od začátku. A začneme právě tím, že se naučíme derivovat ty úplně základní nejjednodušší elementární funkce pomocí vzorců, maximálně nějaké obdoby, čímž přesně začneme v příštím videu.